Sportovní magazín Televize Praha je na svém začátku. Dnes vás vezmeme za těmi, kteří s létajícím talířem umí divy. Pozveme vás také na parkourové závody a v závěru našeho pořadu se podíváme trochu do budoucna. V Praze totiž vznikne hned několik nových sportovišť. Vítám vás u obrazovek a přeji dobrý den. Ve sportovní hale na Vinohradech proběhlo mistrovství České republiky ve freestyle frisbee. Soutěžící předváděli s létajícím diskem opravdu parádní kousky. A není čemu se divit. Do Prahy totiž dorazila světová špička tohoto mladého sportu. Ve sportovní hale TJ Sokol Královské Vinohrady proběhl již 12. ročník otevřeného mistrovství České republiky ve freestyle frisbee, mezinárodní soutěž v provádění akrobatických a technických triků s létajícím talířem se zúčastnili soutěžící z více než 10 zemí světa. Gro toho sportu je takzvaný jamming, co tady vidíte teď na ploše, to znamená hráči spolu volně hrají a nezáleží jakoby na počtu lidí, jo, dá se hrát od vlastně solo, což je takové nejméně obvyklé, ale většinou probíhají takzvané jammy ve dvou až třeba 8 lidech. Letošní turnaj navíc představil nový systém hodnocení. Doteď byly totiž výkony hráčů hodnoceny vždy vybranými účastníky turnaje, kteří zrovna nesoutěžili. Tento rok se ale pražští organizátoři akce rozhodli nasadit fixní porotu. Ta hráče hodnotí podobně jako například v soutěži krasobruslení. Tým vystupuje na hodbu a má 3, 4 nebo 5 minut v závislosti na kategorii a snaží se vlastně performovat co nejlepší show, která je hodnocená potom ve třech kategoriích, a to je obtížnost, provedení a umělecký dojem. Hodnotíme hlavně obtížnost, to znamená, jaké triky, jak těžké ti soutěžíci dělají. Potom dalším prvkem docela významným je flow, což znamená, jakým způsobem jim to šlape. Jo, jestli jim to padá, jestli spolupracují. A další kategorii, která se hodnotí, je celkový umělecký dojem, artistic impression, kde třeba se hodnotí to, jakým způsobem ten tým to má postavené na hudbu, a srážky se dávají za to, když ten tým dělá chyby, když to padá. Akci navštívilo kolem tisícovky diváků. O víkendu pak pro ně byl připraven také doprovodný program, kde si zájemci mohli s létajícím diskem vyzkoušet různé hry a triky. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Praha v prosinci přivítá špičkové parkourové jezdce. Uskuteční se tu totiž podnik Global Champions League Playoffs. V pražské O2 aréně se představí i ti nejlepší čeští závodníci. Jezdecký závod, který nemá v historii České republiky obdoby, se uskuteční v prosinci v O2 aréně. V týmovém závodě Global Champions League Playoff se představí ti nejlepší jezdci a koně v parkourovém sportu. Jedná se o celosvětovou sérii parkourového skákání, které v tomto roce budou mít právě své vyvrcholení v rámci Prague Playoffs poprvé v České republice. Bude se účastnit celkem 200 koní, 100 jezdců. Tato soutěž je soutěží Playoffs pro 16 nejlepších týmů, které se kvalifikují v rámci Global Champions League během celého roku. V rámci Prague Playoffs je udělena dotace ve výši 300 milionů korun, tak skutečně už jenom proto opravdu uvidíme to nejlepší, co vůbec v tomto sportu můžeme vidět. A jak tedy bude vypadat samotný závod? Parkourové skákání, to je vlastně jezdec na koni, který musí projet určenou trasu s určeným počtem překážek na určité obtížnosti v daném časovém limitu. Ovšem tady je to tak, že se jedná o výsledek celého týmu. To znamená, tři jezdci absolvují ten stejný parkour, jejich výsledky se sčítají. I Česká republika bude mít své želízko v ohni. Naší zemi bude reprezentovat tým Prague Lions, v kterém se představí hned dva čeští jezdci, a to Anna Kellnerová a Aleš Opatrný. Pro diváky je připraven i zajímavý doprovodný program. Máme připravenou světovou premiéru Žána Francova Pignona, což je volná drezura kamarských koní. My připravujeme také program pro děti, například máme připravený dostih na poníkách pro děti. Závody Global Champions League Playoff se v Praze uskuteční od 13. do 16. prosince tohoto roku. Lukáš Kubat, Televize Praha. A v pozvánkách pokračujeme dál. Podívejte se, kam vyrazit za sportem v hlavním městě. Největší běžecký závod pro střední školy v České republice, juniorský maraton, se poběží 23. dubna ve Stromovce. Desetičlenná družstva budou společně zdolávat trať klasického maratonu. Startovné je zdarma.
Po 10 letech se do České republiky vrací největší světová florbalová akce Mistrovství světa mužů. 16 nejlepších týmů, největší florbalové hvězdy, elitní zápasy. To vše bude od 1. do 9. prosince k vidění v pražské O2 aréně a v aréně Sparta pod Vinný mlýn. Vstupenky na akci jsou už v předprodeji. V Praze se bude ve dnech 13. až 17. dubna konat Prague Handball Cup, největší halový házenkářský turnaj na světě. Do metropole přijede téměř 600 týmů z 23 zemí světa. Hrát se bude ve 33 pražských halách a fanoušci se mohou těšit na 2000 utkání. Běh, ve kterém není hlavním motivem rychlost, ale především zábava. To je běžecký závod Barvám neutečeš, který se bude konat v Praze 12. května. Na trasu dlouhou 5 kilometrů mohou vyrazit děti, dospělí i seniori. Na každém kilometru na účastníky čekají barevné zóny. Sportovat se dá i s kočárkem. Důkazem toho budou strolleringové závody kočárků, které se v Praze uskuteční na Den matek v neděli 13. května od 14 hodin ve sportovním areálu Pražačka. Závodit budou maminky, tatínkové i celé rodiny s dětmi. Hlavní město plánuje vybudovat nový sportovní areál se zimním stadionem a plaveckým bazénem. Vzniknout by měl ve Vinoři. Na vypracování projektu schválili pražští zastupitelé finanční pomoc. Městská část Praha Vinoř je opět o krok blíž k realizaci moderního zimního stadionu. Zastupitelé totiž schválili finanční pomoc, bez které by zdejší radnice nemohla zadat projekt. Jedná se o dotaci 3 milionů korun na projektovou dokumentaci pro stavební povolení. Spoluúčast městské části 1 milion korun, což je 5% našeho rozpočtu. Radnice už v minulosti představila veřejnosti hrubou studii areálu. Na tu dostala od magistrátu dotaci ve výši 750 tisíc korun. Celkem vyjde stavba areálu na zhruba 200 milionů. Pro občany Prahy to znamená, že budou moct chodit sportovat, rodiny s dětma, školy a široká veřejnost neregistrovaní hráči. A já myslím, že to je velice dobrý projekt s plaveckým stadionem, se zimním stadionem a pomůže to všem celé Praze. Areál bude sloužit například i lidem z okolních Satalic nebo Kbel. Pokud ho hlavní město postaví, půjde v této lokalitě o třetí největší stadion v historii Prahy. Městská část přišla před dvěma lety s ideí, že chce postavit u sebe. Nejprve to bylo otevřené kluziště. Potom se to začalo projednávat s okolními městskými částmi a pan starosta z Vinoře přišel s návrhem uzavřené zimní haly nejenom pro sport, myšleno ten extraligový hokej, ale naopak pro ty takové ty menší družstva, pro ty normální hobíky ve sportu. Městská část Praha Vinoř se navíc bude moci vrátit k hokeji, který tady má hluboké kořeny. V minulosti hrálo zdejší družstvo třetí nejvyšší soutěž. Natálie Forsterová, Televize Praha. A nové sportoviště vyroste také v Ďáblicích. Díky 15-milionovému grantu od hlavního města se sportovci v Praze 8 mohou těšit na novou moderní multifunkční halu. Využívat ji budou moci jak žáci místní základní školy, tak i široká veřejnost. Nová multifunkční sportovní hala vyroste v areálu sportovního klubu v Ďáblicích. Nejen obyvatelům Prahy 8 tak nabídne širokou nabídku sportovního vyžití. Máme tam navržený multifunkční povrch, který doopravdy je světově asi pokrývá všechny možné sporty, to znamená od aerobiku, futsalu, florbalu, cvičení, i inline brusle, to zná všechno, je možné nebo bude možné v této hale provozovat. Hala bude mít takzvanou sendvičovou konstrukci, díky které zajistí sportovcům komfort v jakémkoliv ročním období a bude k dispozici nejen veřejnosti, ale také místní základní škole. Prioritou bude mít v dopoledních hodinách škola, která má jednu menší tělocvičnu ještě v prvním patře. Ďáblická hala se začne stavět na přelomu léta a podzimu a je jednou z mnoha investic do sportovní oblasti hlavního města Prahy. Letos se věnujeme i výstavbám nových sportovišť, vzniká USK Hradčany nová gymnastická hala, věnujeme se opravám zimních stadionů, dalších plaveckých stadionů. V Satalicích dojde k kompletní výměně umělého povrchu, fotbalového hřiště i k výměně tenisových kurtů. Je to strašné množství. Celková hodnota sportovních grantů, které radní schválili, je přes 232 milionů korun. Pro Televizi Praha Jaroslav Šetlík. Jsme u konce. Děkuji vám, že jste se dívali a těším se na vás i příště. Mějte se fajn a nezapomeňte. Sportu zdar!